A v podstatě to je ten proces, protože když ta naše sexuální energie je, jenom se drží v té první, maximálně druhé čakře, tak zároveň s tím tam spí i ta naše kundalíny energie, která je stočená jako ten had té první čakře. A v momentě, kdy ten had se probudí a má ten prostor, kudy může pokračovat nahoru, tak se stane takzvaný kundalíny awakening a kundalíny probuzení. A to se nemusí stát vyloženě jenom během sexu, může se to stát při nějaký spirituální události, nebo při traumatech se to taky děje, kdy vlastně, když se nám stane něco, co nás nějakým způsobem velice silně vytlačí z naší základní čakry, takže my se vlastně bojíme být v tom těle, tak se může stát, že se stane takzvaný jakoby předčasný, neřízený kundalíny probuzení, což znamená, že nám se najednou jakoby vystřelí ty vrchní čakry a s tím se vystřelíme i my. Takže pak často bývá třeba bytosti, co jsou na drogách, nebo co prostě tak jsou v takovém jako rozevlátý a všude možně se pohybuje po různých světech, ale nejsou vlastně schopni jakoby fungovat pořádně v té realitě. A na čem my budeme pracovat je řízený kundalíny probuzení, tak aby to bylo bezpečně, aby to bylo v pořádku. Takže co se stane? My se posunujeme z bytosti, která funguje na těch nižších úrovních existence, v těch nižších čakrách a je tam jakoby zaseklá. A měníme se do bytosti, která nejdřív začíná fungovat skrz svoje srdce, pak se napojuje na svoji duši a ta duše začne rezonovat skrz to tělo. A pak se dostaneme do bodu, kdy se staneme tou kosmickou bytostí a to je v momentě, kdy ta naše kundalíny energie se protančí až do toho kosmu. Je to v podstatě, tohle trénujeme při té meditaci Theta Healingu, ale tam to není úplně jako tak rozvinutý, protože tam nepracujeme zároveň i s tím tělem. Ale je to ten princip, kdy vlastně ta naše kundalíny energie se protančí až do toho vesmíru a tam se spojí s tím vesmírem. A v momentě, kdy přijde, kdy my jsme ten open vessel, ta otevřená nádoba, tak ta kosmická energie se může vrátit zpátky a naše kundalíny energie se dostane do bodu, kdy vlastně to není jenom takhle, ale je to takhle. A to takhle souvisí s tím, že nám prochází i ta vesmírná energie. V joginských termínech je to Shakti a Shiva. Takže Shakti je ta energie, která je zároveň zemská energie, ale zároveň je to ta energie té bohyně, té sexuální energie. A ta v momentě, kdy se spojí s tím Shivou, s tím zdrojem všeho, co jest, tak oni začnou spolu tančit. A jakmile se tohle stane, tak naše tělo se dostane do stavu perpetuální regenerace. A když jsme v tomhle stavu pořád, tak to jsou potom ty joginský siddhy, které můžou způsobit za prvý, buď se můžeme rozpustit do duhy, jestli chceme, anebo je to vlastně jsou to stavy osvícení, kdy máme pocit, jak kdyby jsme měli prostě prsty v zásuvce a prochází nám jakoby obrovská voltáž. Jo, já jsem třeba taký stavy jako několikrát zažila právě díky tady tím kosmickým orgazmům, ale třeba nejsem jako schopná to jako udržet pořád, protože je velice těžký jakoby s tím normálně fungovat, když máte mezi buňkama 5 metrů a teď máte jít s tím do obchodu. Nebo jo, je to taky trošku, co musí pak si vytvořit jiný životní prostředí na takovýhle stavy. Každopádně, jakmile se tohleto otevře, tak my už máme ty dveře pořád otevřený a jsme schopní tam kdykoliv vstoupit, kdy potřebujeme. A takže, aby se tohleto mohlo stát, tak ta kundalíny energie potřebuje projít všemi těmi energetickými centry. Takže my se potřebujeme stát dutým bambusem. Protože jinak, když aktivujeme tu kundalíny energii, tak ona se snaží jít nahoru a někdy se nám zasekne. Jo? Když máme nějaký problém s orálním plexusu, a máme problém být ve své síle, zasekne se. Když přijdeme do našeho srdce, máme tam nějaký zábrany, tak ona nemůže plně projít přes to dál. A tak dále, samozřejmě. A když se dostaneme do korunní čakry, tak tam to bývá nejvíc problematický, protože my, když pustíme plně tu kundalíny sexuální energii nahoru, tak musíme být vlastně připraveni zemřít. A tím myslím to, že se potřebujeme naprosto
plně pustit našeho ega. Tohle je praxe, která už funguje poza ego. Protože když vy se pustíte úplně do toho totálního vesmíru, tak se prostě rozpustíte na určitý úrovni. Rozpustíte se, ale zároveň se stanete vším, takže získáte, nestrácíte. Ale ego se bojí, protože si myslí, že ztratí. Ego si říká, no já už nebudu žít, tak co budu dělat? No, nebudeš už takový malý ego a budeš celý vesmír. Takže tam je moment, kdy a když ta energie je opravdu silná, tak člověk má i pocit, že by jako mohl umřít jako i úplně. Takže v podstatě je potřeba to jakoby risknout. Jo? Neumřete, ale je to takový pocit, jako kdyby se vám vystřelila prostě energie z těla jako natolik, že to vypadá, že třeba už se do něj nevrátíte. Z toho důvodu je potřeba, aby to naše fyzické tělo bylo pořádně uzemněný.